dámy a pánové, téměř všechna ocenění už byla rozdána, ale teď ještě samozřejmě to hlavní ocenění, tedy Národní cena vlády Česká hlava pro rok 2014. V tomto případě nemáme patrona ze sféry umělecké, ale jde-li o cenu vlády, pak je jasné, že cenu předá její předseda, pan Bohuslav Sobotka. Dobrý večer. Dámy a pánové, je mi skutečně velkou ctí, že mohu vyhlásit toho, kdo získal Národní cenu vlády, Česká hlava, a je to pan profesor Emil Paleček. Já jsem vůbec nepředpokládal, že bych mohl dělat vědu. A když jsem skončil měšťanku, to bylo v roce 1944, tak jsem byl nucen jít pracovat. No a když skončila válka, tak jsem šel studovat obchodní akademii. A po maturitě jsem šel do zaměstnání a když se rozhodli, že mě pošlou do dolu, tak jsem dal výpověď a šel jsem studovat Vysokou školu hospodářských věd v Bratislavě. Tam jsem zjistil, že nás učí to, co jsme se už naučili v obchodní akademii. To mě nebavilo, tak jsem si řekl, půjdu studovat do Brna. No a Vysoká škola hospodářských věd v Brně nebyla. Tak jsem se přihlásil na chemii, fyziku na Přírodovědecké fakultě. Byl jsem tak drzej, že jsem hned šel jako do druhého semestru. Vy jste si svoje renomé velmi rychle získal, už na začátku 50. let. Jaký byl ten první krok? První krok byl takový, že jsem dostal úkol, který jsem nemohl splnit. A sice zkoumat poškození DNA radiačním zářením. A na co jste tehdy přišel? K jakému jste dospěl závěru? Já jsem dospěl k závěru, že s tím, co tam mám, nemůžu nic zjistit. Byl jsem na ústavu biofyzikálním. A ten ústav byl úplně nový, já jsem tam vlastně přišel v roce 55 a neměl potřebné vybavení, to nebylo na čem dělat. Takže mě nezbylo nic jiného, než vrátit se k elektrochemii. Já jsem dělal elektrochemii bílkovin a řekl jsem si, že bych mohl zkusit totéž s DNA. A samozřejmě jsem se podíval do literatury a tam vše nasvědčovalo tomu, že mám špatný nápad. A k mému překvapení to dopadlo jinak. Šlo to? Šlo to. Publikoval jsem to v roce 60. To bylo hodně nadčasové. Ano, protože když si uvědomíme, že Watson s Crickem objevili strukturu DNA v roce 1953, takže to bylo v krátké době po tom, co byla objevena struktura a téměř ve stejné době, kdy na Harvard University ukázali, že ta DNA, to je taková dvojitá šroubovice, se může způsobit, že ty řetězce se separují od sebe, že jsou zvlášť. A pak, co byl největší objev, bylo to, že ty řetězce se mohou opět spojit. No a tak se velice hledali metody, kterými by se tohle toto mohlo sledovat. No a ono se ukázalo, že ta elektrochemie by mohla být právě ta správná metoda. Já jsem dostal v zápěti po tom, co ta práce vyšla, pozvání z Harvard University, abych tam šel pracovat jako postdoc. A v zápěti další a další pozvání, jenomže ředitel ústavu mě řekl, že prostě to nepřipadá v úvahu. Oženil jsem se v 65. roce a máme tři syny. Moje žena není vědec a o vědě se u nás doma nemluví. Mě to jaksi moc nezajímá a já jsem vlastně rád, že když přijdu z práce, tak už té vědy mám dost. Jaké informace jste ve svém sledování, v tom vašem postupu nabídl? Co všechno jste dokázal změřit? Tam bylo nejdůležitější to, že ta DNA, když si ji představíme, tak to je takový jakoby žebřík, kde uvnitř jsou baze nukleových kyselin. A ty právě při těch našich měřeních poskytovali ty elektrické signály. Takže my jsme mohli říct, je baze schovaná nebo je baze dostupná v interakci s okolím. To znamená, jestli je to klasický žebřík, ano. A nebo jestli je jakoby v polovině rozříznutý a otočený ano, do stran. Ano, ano. Ale může to být i tak, že je to žebřík normálně a tři šprušly koukají ven, tak to se taky poznalo.
čemu to bylo dobré vědět? No, nakonec se ukázalo, že je to moc dobré vědět v případě toho záření. Protože když došlo poškození té molekuly DNA, tak ta naše metoda to poznala. Řekl byste, že jste zakladatel elektrochemie nukleových kyselin v Československu? To mohu říct směle, no ne v Československu, na světě. Ale za svůj největší úspěch považuji to, že jsem za mladá teda odolal obrovskému tlaku elektrochemiků, kteří tvrdili, že to, co dělám, je naprostá blbost. Dámy a pánové, Nestor české a československé vědy, pan Emil Paleček. Pane premiére, prosím, předejte cenu. Děkuji. Pane profesore, chtěl bych vám popřát hodně radosti z toho, co se vám v životě povedlo a co nejširší aplikaci vašich oběhů a vašich poznatků v praxi. Gratuluju. Pane profesore, jestli dovolíte, ona ta cena vlády je nadepsána za celoživotní díl. Já mám pocit, že to ale umělci a vědci mají společné, že to neradi dostávají, protože tím je jakoby řečeno, že už se neočekává od nich nějaké další dílo, ale to předpokládám, že ve vašem věku stále ještě zcela bez problémů, ve vašem mladém věku, myslím, jako jste čilí a jako nějaké celoživotní dílo ještě neuzavíráte v žádném případě. Zcela jistě, no. Zvláště jestli ještě mě dáte další dárek, a sice elixír mládí. No, vy byste si ho mohl sám, že byste si ho někde zkusil. Já myslím, že na to tak máte větší pouvoir tedy, než my všichni. Já právě jsem byl neúspěšný v tomto směru. No, tak můžete bádat dál samozřejmě. Já jsem dlouho vlastně musel bojovat za tu elektrochemii nukleových kyselin, protože mnozí lidé si mysleli, že prostě dělám něco špatného. Takže se několikrát mě stalo, že jsem málem skončil. A já bych uvedl citát Isaaca Newtona, který řekl, že člověk se musí rozhodnout, buď nevytvořit nic nového, anebo se stát otrokem, aby nové obhajoval. A já jsem tedy byl dost dlouho otrokem a jen jsem se zpamatoval, že jsem člověk svobodný, tak jsem zase začal dělat něco nového, takže patrně umřu jako otrok. Ale já myslím, že otrok docela dobré věci. Pane profesore, děkuju vám pěkně a ještě jednou moc blahopřeju. Pane premiére, vám děkuju za předání ceny. Děkuju, děkuju. Vítěz Národní ceny vlády, pan profesor Emil Paleček. Ještě jednou velké blahopřání. Organizátoři podobných slavnostních vyhlášení obvykle nechtějí, aby někdo zastínil někoho jiného. Ale mám pocit, že tohle je snad jediné ocenění, kde je to přímo žádoucí. Takže pokud dnes ty opravdu velké vědecké hvězdy zastínily ty mimořádně velké hvězdy umělecké, tak je to zcela v pořádku. Byl to totiž jejich večer. Večer špičkových českých vědců. Naše poděkování za to, co pro tuhle společnost dělají. Díky vám všem za to, že jste přišli, dámy a pánové, a že si to i díky vám mohli, jak doufám, užít. Ještě jednou moc všem blahopřeju. Naschledanou.